umělecké školy Plzni jsou našimi dlouholetými kamarády, ale oni vlastně jimi nejsou ti zpěváčci, kteří se neustále mění a obměňují a tak, takže my se nejvíc známe s klavírním doprovodem, s paní sbormistryní, ale pro ty děti jsme vlastně noví. Ale protože oni mají i stejné kostýmy, mně to přijde, že jste prostě kamarádi a proto se na ně taky tak tváří. A navíc se na ně tak vážím proto, protože oni rozdávají úsměvy a radost ze zpěvu. Rodičky působí při základní umělecké škole Bedřicha Smetany a jsou mladší přípravka plzeňského dětského sboru. Zpívají zde děti od 6 do 9 let, mají hlasovou poradkyni, její paní Lucie Hofmanová, a děti se hravou formou seznamují s hlasovou výchovou a sborovým zpěvem a ke zpěvu s oblibou přidávají pohybové a rytmické činnosti. Ostatně oni tančili už i v zákulisí. Takže jsem svědkem, přidávají. Většina zpěváčků hraje na hudební nástroj a s velkým nadšením, ano, doprovází sbor. Písničky zpestřují orfovými nástroji a dnes populárními Woodpeckers. Malí zpěváci se scházejí jednou týdně ve sborové zkušebně, kde připravují svá vystoupení. Například sborový vánoční koncert v divadle J.K. Tyla, jarní koncert v Měšťanské besedě, slavnostní koncert školy, zpívání pro rodiče. A s úsměvem na rtech si do Plzně každoročně přivezou zlato z krajské přehlídky dětských pěveckých sborů v Rokycany. Baví vás to sjezdit pořád do Rokycan? Jo! Yeah. Když víte, že budete mít zlato? Jo! Yeah. Baví. Notičky jsou skvělá parta kluků a holek a jejich hlavní motto zní: na zkouškách a koncertech musí být pohoda a sranda. A na koncertech by se mělo bavit publikum, ale i malí zpěváci. A to už poznáte sami. Sbormistryně Jana Slavíková, klavírní doprovod Štěpán Slavík a co nám dnes notičky zaspívají? Pavlica, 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 Pavlica. Mají rádi Pavlicu? Takže Čápletí přes moře, Konvalinky, Platouky, Studánka, Lidová skákala bába, to je Rexum, Kandrcinka, Bzinka, tu miluju. My taky. Tu miluju. Kočka v obláčku, Číhaná, a zakončí lidovou písní Jimba Jimba. Jsem na ně zvědavá. Notičky, základní umělecká škola Bedřicha Smetany, Plzeň.
Líbanečky, líbanečky, u má ouchy.
pojďte tam. Teda. Jdete pryč. Já nechci vyvolávat paniku. Já měl teď hlad, tady svačina. A asi tady máte myši? Lounský myši. Je to tak? Klavíru možná. Klobása tu byla a zbyly jenom... Jestli tě to nesmí tady, tatínek. To je možný. Já si tady políčím, dám si pastičku. Co tu mám ještě do rtíček, aby mi ho někdo nesmí. Umělecké školy v Plzni. Paní zbormistrině Jana mě upozorňovala na to, že mám říci, že Plzeň postihl jakýsi bacil a že jich je málo. Ale mně, když se to říká dopředu, tak mi to přijde jako degradace. Mně vůbec nepřišlo, že je vás málo. Já si vlastně mohli představit, kdybyste byli všichni. No, to je Takže ještě jednou potlesk pro notičky z Plzně.